Takže kvůli svojí přednášce, kterou budu mít na Mahenixu, na festivalu v Brně a bude se týkat fantasy komiksů, načítám v poslední době hromady fantasy komiksů, jak šokující, že ano. No a jeden z nich byla i tadyhle z Netvora, kterou vydala Krev nedávno, scénář k tomu psala Marjorie Liu a Kres Bob starala Sana Takeda. No a tenhle z ten komik je teda fantazy a je to tak trošku steampunkový a děj se točí kolem Mikey Půlvlčice, která je arkanik a arkanici v tomhle tom světě, ve kterém se netvora odehrává, bojují proti lidem a dřív byla nějaká strašná válka a teď to všechno jak nějak stagnuje, protože něco obrovského prostě se stalo a všichni se jak nějak bojí pokračovat v téhle válce. Nicméně lidi se pořád k těm Arkanikům nechovají zrovna dobře a Arkanice taky nemají s těma lidma prostě úplně dobrý vztahy a tak dál. Ale samozřejmě není to tak jednoduchý, což to je asi moje první tak nějak výtka, možná, že dost, dost, možná, že jediná výtka k tomuhle z tomu komiksu. Ten děj může působit tak trošku zmateně, protože jsme prostě po hlavě hozený do tohohle z toho světa, který je v celku dost komplikovaný a na vysvětlování tu prostě není úplně hodně času a v podstatě maximum vysvětlování, co tu máme, se odehrává poměrně nudnou formou a to sice tadyhle s přednáškama profesora Tamtama, takže je to vždycky stránka, kde prostě v pár bublinách jsou napsaný fakta o tom světě, uprostřed máme tadyhle s Číču, což je profesor Tamtam, -Tam která nám vysvětluje, jak se věci mají, čili nejsou to informace, které by jsme prostě dostali tak nějak organicky v rámci toho příběhu, ale je to zkrátka přerušení děje kvůli tomu, aby jsme se dozvěděli nějaký tyhle ty informace, což pro mě osobně nebylo úplně ideální řešení, ale na druhou stranu chápu, že když někdo chce v komiksech tak nějak rozvíjet komplikovaný svět, tak to má prostě těžký, protože v knize nějaký ten odstavec může padnout a nějak víc mezi řečí. Do těchhle z těch, do komiksu se prostě odstavec plný nějakýho word buildingu velice těžko dá narvat, čili. Hádám, že to není úplně špatný, při nejhorším si můžete přečíst všechny tyhle ty přednášky zpětně po dočtení toho komiksu nebo dopředu ještě před jeho čtením, i když to, myslím, nebude úplně ideální, protože vám to trošku vyspojluje některé dějové věci, co se prostě budou odehrávat. No, Každopádně, uh, arkanici jsou takový míšenci lidí a zvířat v zásadě. Já vím, že tady majce na majice půl vlčici to není vůbec vidět, ale když se kouknete třeba do zádu. dozadu, proč to furt ukazuju, když tady vedle mám obrázky? Protože jsem mentál. V pořádku, no. Uh, každopádně, teda většina z nich je taková napůl zvířecí a tyhle arkanici pocházejí prostě, z, jsou to míšenci lidí a prastarých což jsou jaký mocnější bytosti, ale do toho jsou to ještě mocnější bytosti. No jak říkám prostě, ten svět je velice komplikovaný, ale na druhou stranu ten děj není nic úplně moc složitýho a je to relativně standardní fantasy příběh, ne nepodobný Narutovi, kde prostě hlavní hrdina má jakousi sílu, který nerozumí a snaží se zjistit, jak se mu to vlastně stalo, snaží se zjistit svůj vlastní původ a jakou roli bude následně hrát v tom světě. Čili to tady dělá i Majka Půlvlčice, u toho poznává různé další charaktery, které jsou poměrně zajímavé, záporáci ze strany lidí jsou taky zajímaví. Máme tu velké množství ženských postav a celý tenhle ten svět působí hodně matriarchálně. Čili je dost možný, že jako netroufnu si říct, že to tak stoprocentně je ještě, protože přece jenom nemáme úplně všechny informace, řekl bych po prvním čísle. Nicméně vypadá to na svět, kde budou vládnout převážně ženy, protože vlastně vrchní čarodějky jsou ženy načekaně, neč že což jsou vlastně jaký elitní, lidský, tady nevím, vůdkyně a všechno, bojovnice, všechno. <kly> takže podle mě tu prostě máme opravdu extrémně zajímavý svět, který by si zasloužil jen pět hvězdiček, kdy jsme tady hvězdičkovali světy, tak zatím jsem opravdu zvědavý na to, co v tom světě ještě uvidíme dá, vypadá to extrémně dobře. Následně příběh, který teda obsahuje nějaký ty kliše a tak dál, ale rozhodně není špatný, takže nějak já jen třeba tři hvězdy pro příběh. A následně kresbu, která je prostě top shit a jako samozřejmě tak nějak esteticky zvláštní vypadá tak jakoby snově, nebo já nevím jak to říct, ale je zkrátka něco jiného, co rozhodně nevidíte v komiksech zrovna často. Líbí se mi, jak prostě mají ty postavy různý čárky přes obličej, když jsou špinaví, že je to znázorněný tak jako jednoduše ta špína, eventuálně nějaký extrémní grimasy, ať už je to jako vztek, bolest nebo jakákoliv jiná emoce. Tak ty čáry mi připadají jako dobrý způsob, jak tyhle ty věci znázornit. Líbilo se mi to. Panely jsou obvykle klasický, prostě čtverce obdélník a většinu času tu nic nepřechází do jiného panelu. Mám pocit, že jsem tu viděl někde aspoň jednu trošku šílenější stránku, ale i kdyby tak to panelování je možná sice standardní, ale je udělaný velice dobře, takže pomáhá ději hezky to cejpa, prostě pracuje se tu sice jenom se základníma nástrojem a panelování, ale pracuje se s nima dobře. No a s tím bych rád ukončil tohle video. Za mě je opravdu úžasný komiks. Máme tu tak nějak jako hodnocení 5 za svět, 3 za příběh a 5 za tu kresbu a celkový art style, čili dohromady nějaký silný 4, 4,5 hvězdy nebo něco takového, kde bych to měl hodnotit. Hmm, poprvé co jsem dal komiksu nějaký hodnocení ve formě něčeho a vybral jsem si zá z záhadného důvodu hvězdičky, přestože ve filmových hodnoceních, když už, tak použiju procenta, anebo pečeť kvality. No nic. Každopádně opravdu všechno pro tady tím končíme. Díky, naschledanou, nebo mějte se a díky MVP patronům, my vám všem za sledování, jak jsem si spojenocecky co vždycky říkám na konci těch videí. Dejte odběr, klikněte na zvonek a like, dislike, komentář, co chcete, dělejte někdy příště.